této exkluzivní horské scenérii u jezera Tegernsee v Bavorsku si pořídil blízký přítel a podporovatel Putina, ruský oligarcha Ališer Usmanov, oddychovou vilu za 540 milionů korun a hned naproti domek pro své výletní lodě. Tím to ale nekončí. V blízkosti o pár ulic dál si pořídil Usmanov další vilu pro enturáž za 162 milionů korun a za stejnou cenu další vilu pro security a řidiče. Po zavedení sankcí proti Putinovi a jeho pomocníků se Usmanov ocitl na seznamu sankcí západního světa. Německé úřady mu již zabavili v Hamburku jachtu za 14,5 miliard korun. Miesbachský zemský rada Olaf von Löwis žádá přezkoumat možnost vyvlastnění Usmanových vil u jezera Tegernsee v Bavorsku. Usmanovo privátní mění před sankcemi bylo vyčísleno na více než 405 miliard korun.